Stále Boris Moravec ze vedení, na místě druhé máme domácího Čeňka Valeše, kdo tam je s nimi. 4-2, Tomovce, 4-6-6 a to je Alexančinec, 2-2-6, Sára Klába, slečná, tady někdo přijíždí a skoro tam je na místě přestavení. Technická sekce před námi, stále Boris Moravec, dvojka, trojka, tam obličují se tak jako na té 45. Cílová rovinka. Jednička zatím je snad, co ta dvojka, trojka, jestli Bílina nebo Benátku, vypadá, že Bílina zase, Tomovce by tam mohl být něco rychlejší. No ale Čeněk to vrací zpátky, a co ta trojka, čtyřka, tam bude taky krásný souboj do cílovou čáru.